Víte u našeho druhého díle Kristiánek a Danielek. A v tomto díle dělá jenom, ukazuje jenom Kristián. Zaplaveme si. Did you winko? Bashi, and ya. I'm sexy and I know it. Kicha, pai. Kashua, kicha. Jdeme si háčnout. Už mě to nějak nebaví. Jdu skočit na Danielka. Danielku! To vypadá divně. Nya.